Kdybyste náhodou zapomněli, že jsem ze všech nejkrásnější, tak tady máte fotku. To mám oči, co? A to jsem teprve vstával. A mamka si celé ráno, třemi barvičkami, patlá ty svoje. A výsledek žádný. Babička zas na internetu četla, že úplně ze všeho nejvíc kočky milují tuňáka, krevety a mušle. Mamka sice brblala něco v tom smyslu, že krevety má ráda také a kaviár by si k tomu, když už, také dala. A jestli náhodou nemá poslat letadlo do Paříže pro Don Perignon, abychom se nemuseli dávit obyčejnou vodou. Ale konzervy s tuňákem a krevetami nám koupila. Tak vám řeknu, že ty krevety, to je teda věc. Gríša je málem sežral i s talířem a pak ještě kontroloval, jestli v plechovce nezbyl nějaký mikrogram. Výborné to bylo, ale mamka řekla, ať si moc nezvykáme a že k obědu bude hovězí konzerva. Život je holt plný odříkání, utrpení a hovězích konzerv. Ale jinak všechno plyne, jak má. Zem je horká a suchá, vzduch je pln hořké vůně polních tráv, nebe je bílé a slunce je bílé také a v noci hvězdy jsou tak blízko, že se jejich záře odráží v očích všech koček a nemizí do rána. Tak si to teplo užívejte, váš Kristián.